Je čas. Je čas zkontrolovat, jak je na tom Bloodhound. Čus, majstr, co je dneska v plánu? Dneska je v plánu. Pěkný nedělní večer. Se pořádně ožrat a šňupat děvkám kox z prdelí. Počkej moment, dneska není sobota, že ne? Dneska už je neděle. Ferry se dopustil black on black violence. Change my mind. Rasově motivovaný čin. Pane Vojto, zajtra maturujem z matiky a poprosil bysom pozehnaně odnajvat z jeho myslitela 21. storoča. Prajem pekný večer, Lubia. Největšího myslitele 21. století. No dobře, ale čekal ty už off pravděpodobně. Takže si myslím, že jsi docela v prdeli. Za prvý, dělám bingo, 2 z 5 těch stejných songů. Za druhý, agrí, za třetí, cítím se vyšťaveně, za třetí, za čtvrtý, agrtočka, za pátý, gameplay po půlnoci. Hovno, hovno, hele, dám Bloodhound. Vždycky, když jsem pustil hnedka z fleku Bloodhound bez jakýhokoliv intra, tak vyloženě přišlo asi 50 borců, který mi tady nadonatovali tisíce a řekli lolololololol, Vojto, let's fucking go, baby. Padej do té top trojky, pak teprve jsem si tady zahra... To je zalagovaný, doslova to je zalagovaný, ještě než jsem to pustil. Jakmile to je už v týhle loadovací obrazovce na píču, tak je jasný, jak to bude po zbytek hry. Kurva. První dono musí být 666. Baby Rage, Shadow jsem má společně s Baby Ragem, prostě jako sorry. Ale ty vole, u multiplayerový videohry potřebujete top tier výkon. Dostává všechno je nastavený stejně, kurva. OK, solíčko. Ale uvidíme, uvidíme, uvidíme. Battle Pass completed, já jsem prostě dokončil Battle Pass celý. Co mám teď jako dělat v té hře? Ten Battle Pass je ještě 45 dní, ještě měsíc a půl. To vypadá jak serb, kdyby mu nabídnuli roli v Bladeovi. Hry to na nejnižší kvalitu jak Quake, já mám většinu ta věcí na nízkou kvalitu, no. Máš rád bagry. Když na to odpovím. Tak se bojím, že ty bys tady mohl něco zrýmovat. A já úplně si nejsem jistý, jakým směrem tohle to půjde. A ty každopádně díky za 666 top dono tohoto streamu. Děkuji ti moc, šéfe, za takovou pekelnou částku. Včera jsme měli top donatorský hrnek, ty vole, po 5-hodinovém nebo kolik, nebo 6-hodinovém streamu možná. Docela levnej si myslím, že top dono bylo včera nějakých 1100, to bylo docela dobrý. Burci si mysleli, že ještě tady nechám přehazovat a já říkám, ne, lol, jdu spát, prostě jsem to utnul a dal jsem to tomu frajerovi, který tady měl 1100 doníčko. Takže jako na to, že rasová tolerance prodává hrnek za 6K, tak včera tady byla docela dost dobrá příležitost na to si ho snipenout. Ale doufám, že teďko nebude snipovat nikdo mě. Miscorde, dík za 19, děkuju ti šéfe. Trole a Kenny, dík za 100. Jacobe, dík za 2. Gól. Dobrý, ale já nevím, co se ani hraje, kurva. Myslím, že my už jsme hráli do píči. Jo, miluju hokej do píči. Finové gól, dobrý, ale kurva, jakoby kdo hraje? To nechápu. Je finále, cool. Počkej. Jo, hraje Slovensko a Finsko. Jak Slovensko do píči, co tam dělá, vole? Hovno, vole, Kanada a Finsko, ne ty kkkte. Ježiši, antitehantyři tady nejsou a ještě k tomu všechny lokace jsou high tier. Do prdele. Chlapci, já mám normálně pocit, že teďko už ty vole to hrajou celkem tryhardě. Já už reálně ty vole nestíhám tu hru. Hraje Česko a USA na Gano. Necromantic spíše špatná hra pod streamem. Pod streamem je LGBTQ, držu, bůle. Tak proč se ptáš, kdo hraje, když to ty kokoty už víš? No já vím, že rozhodně nehraje Slovensko, vole. Tady vidím, že ty vole, tady píšou borci něco, co dává trošku víc smysl. Češi porazili USA. Woo! No tak to je dobrý, jak to budou dneska mít? Skvělou náladu. Na ožrávačku takhle v neděli. Do píči, to běží na hovno, mně se chce plakat. Jak je to s hrnkama? Všichni, co byli top donátoři, dostanou vždycky do pár dnů kódíček a hrnky už jsou normálně ready a můžeš kdy ho použiješ, tak se to už posílá. Kámo, co to je? Jak to mohli tak dojebat tu hru? Tyba někdo běží přímo za mnou. Monak S, chat. Moment, tady si trošku vysaju. Jaj, já jsem se hrál hru, kde se lootuje Ečkem, že jo? V tom sniper elitu. Takže jsem zapomněl, že FKM se teďko tady sajou lidé. To bude na píču, tahle první hra. Ti říkám, že neudělám ani hovno. Čeknul ten frajer ze včerejška. Tyhle ten frajer včera byl vtipný asi jako... Ty třeba prvních 5 zpráv byl jako docela funny. A pak je to takový, že už jakoby...
to jedeš strašně moc na sílu, rozumíš mi? Že jako už to je takový to... Vlastně ta tropická bouře je stále relevantní. Itachi Uchiha právě někoho vypnul, o můj bože. Že v tomhle tom lobby jsou výbové a roztrhají nám prdel. Odbanovaný? Na tomhle tom kanále nedávám unbany. Každý, kdo tady dostal ban, toho 100% nenávidím. No a pozor, tadyhle z dole jsou dva. Tam jdou přestřelku jako Ryan Gosling v novém Netflix filmu. Ty vole, fialovej toggler ovšem. Dobrý, mám ho. Nezl. Ty kundo! Proč mi najebal tolik? Piča vole, neměl jsem tady udělat, neměl jsem si tady zbytečně dělat pozornost. Salieri, vítám vás. No, to je špatný. Ha! Někde z vršku střílí, moji hoši. Jdu tam, jdu zpátky. Tímto toglerem ho určitě vyjebu. Já ho dostal, ale za vtípek. Jo, za vtípek říkáš, jo? Vtípky tady nepovolujeme. Já moc dobře vím, na koho ten vtípek totiž byl, vole. Ty zmrde, pojď sem. Proč nemám nabito, kurva? Proč se ty zbraně zase nepřebíjej v té hře? Co to? Kam zmizeli ty netopíři? Kamo, tato hra je tak kurevský broken. Sorry, jsem se musel zasmát. Oh, funny. Ty vole, on mi ho rozkropil. What the f... To jak mi ho rozkropil? Kde on je tamhle ještě borec? Počkej, ty drž hubu, vole, počkej. Ještě jeden za mnou. Ty píče, já se poseru. Tady to je intense, kámo. Ježiši Maria. Moment. Počkáme si. Do píči! Mami, já ještě nechci umřít. Čum, toggler power, teď ho zničím. Ale jako, vyděsil jsem ho, jo. Se počítá taky. Kurva! Odkuď! Aha, on skočil dolů. Máme taky downnutej blbečku, sejmula tě frajerka s červeným trikem. To se po měsíci motá Shimmerware ve stejném pajzlu a pořád považuješ skluz za elegantní a cool. Jako slidíček v téhle stýře, no teda kurva jo. Pokejko, díky za 25, děkuju ti. Diblere, díky za 5, hody, díky za 50, cool, Lukaso, díky za saba, hody, díky za 50. Ti dám ten unban, možná, počkej. Ale záleží na tom, jestli teďko dostanu toho fialového toglera, nebo jestli mě tady vymrdá, jo? To je se modlí. Počkej, se trošku nakrmím. Ty vatára vůbec neběží tak dobře jako předtím. Proč? Proč hru? Kterou jsem tak miloval, mohli takhle dojebat, já se rozpláču, čet. Tak teď už vůbec nic neslyším, já jsem úplně v prdeli. Teď chcípnu, ale je můj konec. Počkej, moment, já vlastně... Bylo by dobrý si někoho vysát, ať mám další život. Už to nejde odevřít, ta je tak zalagovaná, kurva. Co ty developeři dělají? Chat, možná jsem vám to zapomněl říct, ale když mi posíláte peníze, tak neslyším. A.k.a. nemůžu vyhrát v této epické videohře. Je několikrát zmíněna restaurace Dojžila, ovšem nikdy není ukázán. A.k.a. je čas přestat, nebo se rozpláču. Zajistit rezervaci. Já to ochladím. Čů za jedna v rudým triku, ty vole. Ty kundičko! Hele, ale teďko tuhle tu přestřelku jsem vyhrál já, na tom se všichni shodneme, ne? Tamhle cápek jumpoval, viděli jste ho? Tamhle další. Oh my god. Ne? Jak jako ne, kurva? Jste slepý? Jak to, že nemám rezonance, když jsem vysal cápek? Ano, vlastně on mi ho rozstřílil, když jsem ho držel pod krkem. Jaj. Ten borec už byl regulérně v... Choke me daddy fázi. A místo toho chcípnul na nějaký trapný náboje. Upír, chápeš?
Janírku, díky za toho Prime Osha. A ty zhodil ještě jednou 666. Děkuji ti, bratře, za takovouhle pekelňáčko. Bez Anbánu nemůžu subovat ext. Můžeš. Jako, hele, jako nedává to smysl, jasně, to jakoby rozumím, že to, ne, že to jako je k hovnu pro tebe, ale i s banem se dá normálně stabovat. To vím, protože to je fakt. Přijebem ti. Če, tady z toho plešou na dole. Ten je můj. Kam šel? Co je ty pičo? Působivé, velmi pěkné. Podíváme se nyní na Bloodgun gameplay Paula Elena. Co dělá? Ty vole, kámo, ty dual AKčka jsou boží. Kam spadla? Kde je? What the f... Mám otázky. Mám otázky. Ta hra je tak zábavná, ty píčo. No má je. Ta hra je hilarious, kdyby některý... Jako ty chyby v těch hře jsou směšné. Přestává sranda v moment, kdy kvůli těm chybám prohraju, samozřejmě. V tu chvíli jako, ty vole, jsem fakt nasranej. Aha, pozor, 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 tam mě rozjebe. Jak přišla prostě na to místo, kde si myslíš, že jsem. A začala tam mlátit. Ty vole, jebe. Aha, ona hraje na PSku. Což samozřejmě nesmíju se, jo? Jenom jako... Mě rozesmál ten movement. Kámo, čum na ty lagy, ty vole, jak se hejbu furt zleva doprava. Co to kurva je? Jak to můžou takhle srát tu? Kámo, ten Atus je bůh, to kolik tady najbe těch 6-6 ještě? Absolutní ape. Ještě jeden baby rage a vypínám stream a banuju Pepa na permanentně z tohle kanálu. Ty vole, já to nechápu, když dělám super funny intro, který si Pepan vždycky vyloženě užívá. Já to ochladím. A říká, jo, prosím, ještě delší intro. Tak je ticho po pěšině a teď, ty vole, jeden zápas, zase jeden zápas a už tady mám, ty vole, takovou donádu, že už je hrnek dražší, než byl včera po 7 hodinách. No dobře, po 6. Ty koko. Če, dle mého je prostě gameplay cesta, vole. Co chceš, ty svině? Ty vole, kam až to odlítnula? Jdu po ní, po čupce. O, to není moc hezké, můj azijský příteli. Nevím, jestli to byl actual Aziat, ale vypadal tak z té dálky. Jako ten skin. O, o co se jako snažíš? Mě ani jednou netrefil, to je noob. Ježiši, takový ten noob, si dávám kvéče. Kurva, nemám nabitý ani jeden kalach, moment, přebijím. Hail to the king, baby. Bych potřeboval ještě jednoho fialového civilistu, už mám slot. Už jede autobus z Noobova, aby vyzvedl tadyhle ty moje protihráče, nebo jako... O co ti jde? Tamhle někdo byl, viděli jste to? What the f... Ona se nenačetla textura a kvůli tomu jsem ho viděl. To co bylo? Ty melee zbraně jsou trash! Proč jsem tam šel? Kámo, ty melee zbraně nejdou counterovat, pokud nemáš broku. To prostě nejde counterovat. To je tak, ty vole, to je tak kurevský low play. Tady toho docela mají, hoši. Nice, mám katán. Dupe! On tý pozoval! Já myslel, že to je... OK, tohle není fair, če, tohle není fair. On měl takovou auru okolo sebe, chápeš? Do
prdele, teraz já tě píknul, ty vole, tím ramenem, který je míň odkrytý. To je týren na gameplay. Co jsem měl jako dělat? O kurva. Rychle do klubu. Čet, kde byl ten civilista, který ošel vysát pro život? Teď někde byl, já ho viděl, ty vole. Do prdele, před chvílí tady kurva někde pobíhal. Ten vopičák. Dobrý, konec Baldantu aspoň. Tamhle je cápek. Teď někdo běhá stopro v parku. Vezmu si. Jo, ten střílí na druhou stranu, dobrý. Kde byl? Ty vole, už tady prostě není. O, pozor, další parkář. Ani slovo, že? Kde je jako final zóna? Ty crowd, tam jedou na ulici. Absolutní rave, tamhle jde už Borka k ním. Zkusím tuhle ulici. Oh-oh! Ty vole, ale dobře jsem mu najebal. Co je ty píčo? Pardon, já se vždycky nechám uníst. A vy byste nosili všude fotku svojí tchýně. Ty píčo. Posílám menší kala. Joke a donos na týstě tenhle měsíc stihnu dat rezu. Ty vole, docela rave, ale party. Kam mám tři armory, to je docela sweet. Proč furt není přeby... O kurva. Bylo blízko. Co tam kvičí vždycky? O kurva, o kurva! Ne! Uteč! Čet, teď převedu play, jo? Čumne, vrátím se do zóny, abych se doarmoroval a pak teprve půl zpátky. To je snad... To si děláš, píču! Odkud? Já neslyším! Čep si mi nepřestanete dávat peníze. Kurva! Do prdele, do prdele, do prdele, do prdele. Ho, mami, mami! Rychle, pi, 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 pi. Ještě armor. Kam šla? Děkuju za tvoje streamy, tak aspoň menší podpora. Co je ty píčo? To je děvka. Dobrý. Tady už někdo dostal vpravo. Bacha na civilisty. Jde to tady projít? Musím si přebít, já nemám přebitej ten kalach. A to jakože tamhle už je Borka rozjebaná. Ticho, čet, je čas na mistrovský play. Jako fakt mistrovský, na to zase nejste ready, jo. Tamhle je Borka, tady je Borec. A tady vedle mě je civilista, který už mi je k hovnu. A? Ty dva se střílej, čekám ještě na toho vlevo, čekám na toho vlevo. Ty vole, už jde, ona mě uvidí. Ne, by tam vylezla nahoru. O kurva, slyším zónu. Aj. Jdu. Chodí choučku, že? Tu prdele! Mně ne! Jo. Dobrý. To je poslední. Kurva, ona má lepší movement! Ne! Jenom mám nabito. Ne, já neměl nabitou tu druhou zbraň. Kámo, jedna sekunda do cooldownu. Jedna sekunda. Kdybych měl nabit, kdybych kurva. Co máš za internet? Skvělý, optiku. To byl choke. Šel jsem tam moc brzo,
Jo no. Kamo, ale 4200 damage je skvělý. To je jako actually hodně dobrý. Kenny, díky za 56 měsíců. A ty si díky za 666, děkuju za tvoje streamy, aspoň menší podpora. A ty jsi absolutní šílenče, děkuju za ty pekelný a pekelný a pekelný. Děkuju, děkuju. Rady si díky za 50, Velisku díky za 19 měsíců. Včelmene díky za 35 korun, Maťulo díky za 9. Maťula, ještě že ne, Primula, ty vole. Ten kdyby se sem vrátil, jako rozsekám, ne? Hody díky za toho novýho a ty si díky za ještě za 666, kolego díky za 20. Baldurione díky za ty dva, Hody díky za 59, Janírku díky za Prima. Jo, počkej, si chtěl ten Unban. Hody 83, jdu to omrknu. Však nemáš ban. Aha, už v pohodě píše, dobrý, pak už je to v pohodě. Hail to the king, baby. Ještě jednu hru, čet, ale to byla dobrá. Ta byla v pohodě, ale jako... To finále tam mohlo cinknout, kdybych byl trošičku rychlejší. A musím si asi vypnout tu background hudbu, nebo mě z ní jebne. Dobrá je za trojku. Lol, to je vtip ze základky. Ahoj, nedoporučil bys mi nějaký lepší špunty do uší na koncerty, jestli používáš? No, Alpine Music Pro, no. Ty používám já, jsou super na koncerty. Nedoporučil, Jaroslav, ty drž hubu, vole, dostala jsem to doporučoval, to, že jsi se nekoupil, je tvůj problém. Kurva, mě bolí v krku. Já si nebudu moc křičet dneska, čet. I když já jsem si koupil takový pastilky na krk, ale nemám je zrovna tady. Což je docela na hovno. Můžu to, prežveš na upíry. Já jsem si koupil pastilky na tohle sto, přímo jako na voice, ale... Mám problém. Já odsud, jakmile odejdu jednou z tohle studia, jak už se nemůžu vrátit. Teda můžu, ale pak to už nezavřu dveře. Mám pocity, pochyby mám o tom, máme tady mechanický problém. Ty zmrdi si, už dovolí vylejs, vylejzaj zuli, ty dávno není holka, holka dělá jenom caviky. Hail to the king, baby. Co kurva? Proč používáš na koncertě špunty do uší? To jsou akustický a pro koncerty jsou většinou přes hranici decibelů, kdy už můžeš dostat tinnitus nebo vážný poškození toho uší sluchu. Plus většina koncertů má zkreslený zvuk kvůli hlasitosti. Takže chceš donést ty flašky? Do Lipton flašky. Prolez v oknem, jdi hlavníma dveřma. Vem si ty pastilky a vrať se v oknem. To je docela chytrý, če? Ty vole, ten artist, to co normálně tady jede, on je úplně krej. A je. Vrijebem, ne? Tak pojď. Jak jsem trefil civilistu? Jak? To je kamo, když dostal minimálně za 2K. To je píčovina, že mě dostal jebeti. To se kostí regeneraci, nebo co kurva? A pozor, už je někdo další. Jdeme ho rozjebat spolu. Tak nic no. Já ho zachráním. Ty jsou 4. Ty kokos, já to mrdám. This fucking game. A ty si dík za ty 3 6 ještě jednou, dík moc. Spůrko dík za 13. Poslední šance. Unban, prosím, pane krásný. Kolik lidí chce dneska Unban?
Kurva, mě tak bolí ten krk. Já si fakt musím dojít pro ty pastilky, ty píče. Fialový AKčko, jenom pro mě, úplně free. Jen tak na ulici. Nech ti nejebká, bráško. Tam někdo běhal. Ale voják je nevystřílel. Bude to chtít někde rudýho civilistu. Najdu nějakou rudou svini. To jak tam naportila bla... Čum na ten disconnect, co to kurva je? Jebej jí. Ot. Kámo. Dobči. Jsem v prdeli. Jak to, že to nebylo zas přebitý? Ty zbraně jsou takový bullshit chvíle, že? Já jsem god. Bůh mechanik. Na prdel poznáš předobě. Zdárec, teď jsem dal, páva, jak si koukat a mrdat se s grindem v Minecraftu, snad zandáš nějaký dobrý gameplay jasně, jako vždycky. Jasně, jasně. Kamo jebe ti? To je furt ten samej stream sniper. Já to ochladím. Boj! Kamo, do píči, kurva. To je tak kurevský cringe. Jdeme další. Já musím jít pro ty pastilky, jinak se tady poseru regulérně. Hail to the king, baby. Tak, ukáž. Zázračný pastilando. Tak. Za chvilku budu mít úplně v pohodě chráněný krk a hlasivky, zcela jistě. Chili Dave, díky za 1,40, Old School K Kona, díky za 77 korun. Čau, teď jsem dal páva, jak svině jdu koukat a mrdat se s grindem v Minecraftu. Snad zandáš nějaký dobrý gameplay jako vždy? No jasně, že jo. Díky a ty si za ty 3,6. A Vekadamo, díky za 13, hele, teda sorry za... Za 19, jsi unban, nevím, jestli ti ho můžu dopřát. Ty vole, Loot Royale, a ještě začínáš se třema random rezonancema. Byl včera zabitý Hitler? O ne, asi ho dneska udělám. Dáváme páva na krajlecovou památku. Byl později žádval, nevím. Včera jsem dával jednu epizodu, ale těžko říct, jestli dneska bude nějaká. Bych fakt jako chtěl ten win, no ale... Ty vole. Dělají něco ty pastilky.
Na pozorní, prosím vás, Vrna. Příjemný nedělní večer. Čau, Nikolasi, dík za dvě, kill, čau. Víš, že nefungují za dvě minuty? To mohlo napadnout, Jaroslave. Myslím, že medicína takhle prostě funguje, ne? Jsme v 21. století, ne? Takže mi jako chce říct, že vakcína na covid byla během pár měsíců, ale bolavý krk jako ještě nikdo nevyřešil. Kamo, ten Atis je cray-cray. Chceš mi říct, že Atis mi dává 3-6 za úplně doslova každou hru Vampire Blood Huntu, kterou startnu? Jako chápu to správně? Mám to lívnout a prostě založit další? Tam dělá bordel dole na ulici už. No jistě, že jo. Čumte na tohle, jo? Jste ready chat? Co to je za disconnect? Dobrý, mám jí. Teď toho druhýho. Jste idiot. Jste idiot. Dá se zoomovat s tou snipou ještě? Nebo to nejde? Nebo to nešlo nikdy? Dobrý, mám revolver a snipu, ty vole, jsou úplně perfektní close quarters zbraně, vole. A dobrý, mám kill. Dva actually low. Dík moc, a ty jsi strašný magor. Už nikdy není potřeba hrát jinou hru elitní sniper. Jo, včera jsem furt skoupoval a mě a zoomoval, ty vole. Během toho sniperili, teďko to tady píchám. Co tam jako dělá? Co tam, co to bylo za pózu? Moment. Fialový AK za 3, 2. Oh shit! Damn, my homie! Ale píču. Chat, nesmějte se tomu aimu, jo. Není to vůbec slušný od vás. Proč je tady zase další borka? To mě poser. To! Víc jsem nebyl ani vypíknutej! Víc jsem nebyl vypíknutej! Ha, potrolili, blbeček. Neser mě! Ona ho oběhla a vymrdala ho, nebo... Jo. Ne, já nechci umřít. Zabil jsem Mohameda. Počkej, moment, to nemůžu říkat. Kámo, a dost, kdo tu zase je? Kámo, to je zase Dragonám, Dragonem děláš si píču ze mě, ty idioté. To se vlastně lívnul tu hru a ty v tu chvíli lívneš taky a jdeš taky do další. Tak jebe ti. Co jako děláš? Nejeb mě. Musím se dohýlit. A potřebuji nějaký civilisty, kurva. A náboje do SMGčka, mám taky překvapivě low. Kde je? Aha, pozor, tam je akce, přichází. Jdu tam. Mám dost zásobníků pro všechny. Tady je tahle. Ty vole, kolik jich tu zase je? Okej, okay. Malej helpík. Počkej, utřu snipu. Proč se to nesvyšlo na snip? Kolik jich tu je? Pojď. Hovno! A je ono. Vypadní, kurva. Okej, okay, chlapci. Třeba nějaký civilisty, vole. Než tady buď já klauniádu. Amex D, prosím tě, netrapuš se, vole, včera. To co slova minulý kolo. 4,5 damage. Majitel prostě aimu. A teďko tady ty vole budu sklízet jako XDčka od nějakých trapáků. To mě poser. Tam jsou dva bloodhuntnutý, proč nejdou po sobě? A už. Jdi do prdele.
Já to jebu tuhle hru. Kámo, co se tu děje do píči v tomhle lobby? Minulý kolo bylo 900 damage, to je jasný, no, proti stream sniperovi, ty vole. To doslova, ty vole, je fakt jako berná mince, vole. Strašný počupění. Drž hubu, zmrdne. Hail to the king, baby. Skvělý. Kde? Já to píchám, ty vole. Tady se prostě mrdají 4 lidi, kurva. A prostě přijde ještě další. Do prdele. Robko, díky za 13, Lizbrony, díky za 33, holy moly, díky za 33 měsíců, Gormo, díky za 26, Dave, díky za 50. Ach jo. Ty vole, jednu prostě dobrou hru, kde nedostanu zónu, nedostanu stream snipe, nedostanu skurvený lagy jako prase. A budu happy. Stále je to furt tolik broken hra, ještě s tím nic nedělaj. No, jako dělaj, ta hra je horší, než když vyšla. Chceš hrát něco jiného? Ok, ale až po téhle hře. Aspoň, že ty pastelky trošku pomáhají. Trošku. Ty vole, skvělý, vole. Jediný upgrade tadyhle z to kolo je, že je rychlejší plyn. To je fakt skvělý, ty vole. To je úplně k hovnu. Dva borci tady na univerzitě po mé pravici. Uvidíme, jak to půjde. Chceš na kláračku cizinče, zápasíme tady o peníze. No. Zrovna než jsem šel live, tak jsem koukal, že Oldřich hraje Zaklínače jedničku s CZ dubbingem, s tou předělávkou bílého vlka. Pičo, dostal jsem na to chuť normálně hnedka. Ale samozřejmě odolám. Tu se kropí na té střeše. To může bloodhuntit. Co dělají, kurva? Proč dvě snipy, kurva? Po kom to střílel? Jsem trošku bez nápovědy teďko. A? O kurva! Polip mi prdel, mňau můre. Celá jistě do jedný nebo je hra upíří maškarádu, nebudu. Však hele, doslova Dona, Legendary Dona už tady byli. Já už jsem se vystřílel, už jsem se zase připomněl, jak moc mě tahle hra sere. AKA, leavuju a jdu dojet intro, dát nějaký roztočíno. Až jen dělej ty pičoviny. Thank you.
vole, zase tady Mohamed na PlayStationu. Oh boy, this is serious. Hail to the king, baby. Na Alze je zaklínač rozšířená edice za 150 korun, mrk mrk XD. Okej, okay, a jakoby... Co se s tím, moment, co jako s tím mám kurva dělat? Já to budu mám koupenou tu jedničku asi tak šestkrát doslova, to znamená. To je jako za prvý. Za druhý. Slyším točka, už si mě tam zapiš Vojto. To píči, to je zmrt čupičský. To za prvý a za druhý. Au, au, au. Za prvý a za druhý. Je vyloženě free na Gogu, snad do dneška ta jednička, pokud si nainstaluješ vole toho karetního většina, ten Gwent samostatný. Melchior tomuto hráči říká smetánkář. To nechápu. O, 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 on sem vyleze. He about to do it. Zňaumor. Vole, nechal tam stát toho druhýho dole? No jasně, že nechal to je pokud. Jak spadne kus hovna. Lebo protože přijde a slíže smetanu. Mně nedošlo. Reálně jsem byl teďko intelektuálně přechytračen. Ty zbraně se nikdy nechtějí přebít. Okej. Okay. Co to bylo? Vypadalo, kdyby někdo přelítnul nad hlavou, ty vole. Frank, what is this? Drozdík, díky za stovečku, slyším točka, piš mě tam. Žádná není ještě, vole, hele. Nemůžeš si říct o zapsání předem, stejně si to nebudu pamatovat. Jsem kukud. Oh yeah! Dů, to nemůžu prohrát, tadyhle ten engage, co je přede mnou. Tak musel být fakt dement. Kde je, kurva? Když byl tady na ulici, jsem retard? Kam kur... Možná bude dobrý si najít toho civi... Co ten dostal? Možná bylo dobrý si najít toho civilistu, co mi dá to oživení. Než to tady pojebu zase. Jako vždycky. To by bylo absolutně skvělý. Tady zrovna jeden je. Jaká to náhodička epického kalibru. Proč jsem vzal ten collectible? Jsem si nevšiml, že tam je mám v píči collectible. To už jenom 18 lidí, kurva, to hra byla nějaká rychlá, ne? Já nemám žádný plejty. Blood Hunted, takže tam pojde každý čura meda. Budu chytřejší. Budha v akci, akci XD. To nechápu, sorry. Tvoje další Blood Hunted, to mě pose. Tu nějak moc normálních kamarádů, tak začíná skurvený léto, to bude jenom horší. Každý léto stojí za píču. Teda, pardon, sorry. To je moc pesimistický, celý rok stojí za píču. Boli úžasný. Cestu naspať som skoro neprežil a stále mi píska v ušiach.
protože si nepoužil ochranu sluchu vhodnou na koncerty. To je přesně ten jediný důvod. Teď jsem se měl odpálit od té lampy a udělat giga slide. Hail to the king, baby. Jak tam čupí na hoře? Překvápko! Já tě vidím. No jo, zmrde. Ty vole, dobře dostal borec. Asi si pro něj dojde. Teď, kráče. Já tak nenávidím tuhle klásu! Ty píčo! To je šílený! Au. Au. Mám ještě jeden prášek? Dobrý. Mohamed! Oh shit! Byl Enforcer Mohamed. Já dostanu potrestáno za to, že jsem ho sejmul takhle. Jím ho. Ty bič. Oh, doskoč to! O, oh, kurva, těsně vedle. Pohoda, jsme ještě v klidu. Ty piči, kdy ta zóna končí? Ty vole! Jo, on je vlastně ten rychlej plyn, já jsem na to úplně zapomněl. já jsem zmrt zasranej. Jedno HP! Já jsem v kundě. Do prdele! A jsou vypnutý spawny teď, protože už je nejmenší zóna, ne? Ne, ještě nejsou, teprve budou. kurva fix. Jasper, jich za 62. Co? Oni se teď Oni se vypli půl vteřiny před mým spawnem. Jak kurevsky unlucky. Jsem byl ty vole v téhle hře. No a dobrá hra. Nebylo to špatný. Myslím, že ta hra byla takových 6 z 10. Naprav to další hrou, už nejdu další hru, sorry. Jestli tady není muž jménem 3-6 dono, tak jako už dejdu další, protože mám nějaký limity, jo. Taky jako si chci dát ještě nějakou točku, projít reddity, chápeš? Jo, YouTube reakce, jo! Takhle duo s Melicharem, Melichar klasicky se na to vyjebal. Píra PP. První chat od uživatele Ludvík, jak si zablokuju kanál, mě pořád vyskakuje Grelus a vůbec mě nezajímá. No, zajímám tě, protože jsi mi napsal tady zprávu do chatu, čus, ne? No, hele, mě si nezablokuješ, no, máš smůlu. Jako zablokuješ si mě tak, že nepojdeš na Twitch TV. A.K.A. ti nebudu skákat na hlavní stránce, běž rovnou ty vole na Twitch TV lomeno, streamer, který tě zajímá. Doslova jednoduchý workaround. Útorok ma čakají maturity, ako najúspešnejšieho stredoškoláka by som ťa chcel poprosiť o požehnanie, Agrlov. To je humorista.